Takže čau čau lidi, jsme u dalšího videa, je to teď už na mém novém kanálu a asi teda vám řeknu nějaký ten úvod, ještě jsem teda na stejném světě jako jsem skončil, vlastně to asi nevíte, pokud jste se nedívali na tamto, to je jedno ale, takže 12 fps, to je špatný, no to je jedno, takže sorry, nemi píše na Skype. No, teď natáčím úvod k mému novému kanálu. No takže, nebudu teď natáčet jenom Minecraft, budu natáčet Tony Hawk American West Lead, Prototype, no prostě různý hry, Minecraft taky. Musí další Diamantový důl přímo. No a potom Combat Arms, různý takové střílečky. Prostě tentokrát to nebude jen Minecraft a párkrát nějaká jiná hra. Určitě budu natáčet i s kámošema, nebudu jenom solo player. Takže uvidíme. Jak to dopadne na mým novým kanálu, snad budu mít lepší lepší štěstí než u mého bývalého kanálu. A tak otava. Aha, ono mi to samo chodí hustý, ne? Takže to byl takový úvod a čau.